Takže nazdar. Vítám vás zde. Máme takový menší update zde v Z-Pasu. Máme tady, myslím si, že 3 linky, které jezdí jinudy, které jezdí vlastně do staré části, linky 90, 91 a 92. Tak. Já si hned zapnu lepší grafiku, ať jde vidět. Tak. To je celé. Tak. Takže moment. Kde je to? Tak, na dvojku to bude tak stačit tak akorát. Takže první linka máme 91. Jo, vám to ukážu. Jo, tady. Teď si to projdeme vlastně, co se tam děje, jak to tam je. Tak, tady jsem se, musíme se tady proklikat. Jo, víte, že je trénová. Old Town Station. Nasleduje zastávka. Next stop. Kaštěr. Manor House. No, protože vlastně 92 je jediná, která jezdí do Hrabušan, tak proto jezdí vlastně tu Majou. Kaštěr. Manor House. Aspoň se to teda myslím, protože mi to připadá logické. Nasleduje zastávka. Next stop. Radnica. City Hall. Radnica. City Hall. Tak to nebudu otevírat, bo máme zelenou. Nasleduje zastávka. Next stop. Co to je? Pod nějaký problém, jak mi tady klíčuje klávesnice. To je už dobré. Berg. Krásný autobus. Krásný. Dobré, tu červenou se neviděli, jo? Nasleduje zastávka. Next stop. Gastrová. Gastrová. Samozřejmě máme tady jízdní řád. Já se na něho se podívám. Máme až Friday jsme, že? Linka... Hej, já si tomu vůbec nechápu. Hej, já si fakt ne. 19. Jo, ještě 19, takže až do ráno, to je ne. Dobře. 91. Odjezd 19.01, že by. Dobře, to jsme tu možná trošku brzo, my jsme řekli na smetisku. Smetisku je... 4. Dnes se rozjedeme. 19, no dobře, to jsme tady možná trochu brzo, ale to už nevadí, to už se tam štvu. Tak. Nasleduje zastávka. Next stop. Zberný dvor. Hej, omlouvám se.
Tak. Smrtiště se nám nezměnilo, až že to teda jmenuje sběrný dvůr, no. Zberný dvor. No. Máme pět, tam dál prostě smetisko. Jaký má s tím problém prostě. Nasleduje zastávka. Next stop. Rozhľadňa. Outlook Tower. Tak. Checkpoint B. V podstatě ta 92 je dvojka, si myslím kvůli tomu, že tady kdyby 02, říkám, kdyby to byla, nevím, 91 B, jo, a tak jako v pohodě, jo. Vlastně ta řeka Brabinec je profesionální hrajou, no. První koneč je, kdyby to číslo je první konečná a druhá konečná. Takže co jsem to dobře pochopil, tak to je zóna první konečné Outlook Tower. a zóna druhé konečné. Jakož na to celkem se mi nechce to. Zase mi čekat. Nasleduje zastávka. Next stop. Osada. A jestli tu 92, ne, 92 tu. Dobré, to je jedno. To vlastně tož na něj úsek. Až tady tohle to je úsek. No, tudy vědět, že to je díry v prohu, se s to nevyhrabeš. Taky jsem si říkal, že si to furt budu najíždět. To nakonec Osada. Wow, to bude napsané. Se podívám na mapu, protože tady to teda není updatenuté. To je jedno. Nasleduje zastávka. Next stop. Hasičská zbrojnica. No, ne, počkej, 20 už tam nejezduje. No, 90 tu vůbec nejezdí. Je, ale reálně. Hasičská Hasičská zbrojnica. zbrojnica. Nasleduje zastávka. Next stop. Tak, a teď konečná. Krenová. Krenová. Vlastně... Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Final stop. Please exit the vehicle. Vlastně... Kdy to je? Tohle to by mělo trvat do nějakého 24. do nějakého pondělí. Je to musel 23. Chápu, že 24. bylo bude asi odstraněno. Takže pondělí uvidíme, jestli tam ta dálnice bude, nebo jestli to bude tak, jak to bylo předtím. Tak, ale moment. Tak. Tak. A teďka jdeme linku 22. Jo, a dobře vyšlo.
Sečko, to je tady. Stanica Staré mesto. Ale tady to Old není Town napsané. No to nevadí. Čekaj, a tady se posune. Ale je oblasti. Nasleduje zastávka. Next stop, Kaštiel. Manor House. Tak, ARB. No a vlastně jezdím hlavně tolik 91, že? Protože ta jezdí spíše víc přes centrum a Kaštiel. to je také, že jedete podle mapu vlastně prostě Lipkov, raz, dva, no a tady už to také jako staré, v podstatě tam se to nelíší, jo. Měli se to liší změna na hezká zbrojnice a potom se to tam vrací, že? Tak, pojďme. Tady tu červenou ignorujte. Nasleduje zastávka. Telefon stane budu. Next stop, Knižnica. Tady nic, dobře. Tady to taky ignorujte. Ok, zajímavé. Ale jako to je to dobře, že to je oranžově, že se na to nemusí Knižnica. jako těžce dívat nebo to hledat v tom, kde to vlastně jede. Samozřejmě podle pusečka by se to také mohlo najít, ale tak Nasleduje zlehčí, že? zastávka. next stop, Miestny úrad Lipkov. Tak. Municipal Office Lipkov. Ale tak jako, ale je to dobré celkem. Vím, že tady jsem to jezdil, protože Miestny úrad jsem si Lipkov. Municipal potřeboval Office Lipkov. vydělat body. Jako vidíte, že jich mám 132 000, jo. Samozřejmě to už mám i co jsem narazil, jsem měl třeba, nevím, 50, jo. Jako 50 000. Potom mi to jako, může se zdát, že to je hodně, ale Nasleduje zase jako zastávka. tramvaje. Next Jo. stop, A jako, Lipkov Park bude and někde, Drive. no. Tady to nestojí dobře. Chápu, že to je diverze taková jako lehká, že to neví, že jako, ať to nestojí všude, tak jo. Tak jako... Ale fakt si pamatuju, že jsem, ano, že jsem tady jezdil, teda s Rošerem, no, protože ty ulice počítají stejně, myslím aspoň. A jako, aby to bylo rychleji. Protože Rošero prostě Lipkov Park and Drive. s tím se lehčeji jako rozjede a je se s tím hlavně rychleji, nebo dá se s tím jet rychleji. Tak, Nasleduje zastávka. next stop, Skleníky. to jo, ano. A tady už to je normálně. Tak. Jsem trošku usil cesty, to nevadí. Ano, skladíky. No víte, že tady zajdeme fakt jako stovkou. Nechci, Nasleduje zastávka. next stop, jsem nepochopil Za asi. Vinicami. Vždycky by mě zajímalo, jaké bude mít ten rozhled teda. Aha, tak dobré, tak jo, tak si jedu dolů, dobře, nevadí. Dobré. Dobré, no tak teďka to zase chcípne. Přeřaď na tu jezdničku. To je to umře prostě. No dobré. Nevadí. Tak, dobře, to už bychom měli být celkem v pořádku. Tak. Za Vinicami. No, ještě to má také dobré brzdy. Tady nevím, jestli teda mám najíždět, ale
Myslím si, že ne. Se rozjedeme takhle. Nasleduje zastávka. A jo, Next a stop. přes suché údolí Béžová. už zase jdeme. Tak jak potřebujeme. Neřík, jak to tady udělat. I takhle. Jak takhle, jakože to dálnice je kdyby až tu. Nevím, tam se. Zajímavé vyřešeno. No, já bych to tady smazal, a tak chápu, že se do toho nechce drbat, no tak jasně. Tohleto bych rád řekl, že skoro teda Mr. Fallen Commander, čekaj, mám jist tak. Jo, Fallen Commander, jo. Ano, Fallen Commander, tímto zdravím. Jsem rád, že to udělal, protože tak jsem rád, protože je to takové zajímavější. Tady je to tak jako, že nová linka, aha, tak to projet a jako nakonec. A to se takové očekáváme, ty verze jsou také, že je to také i, že si ten člověk řekne, že toto nebude věčnost. Si řeknu, aha, jako dobře, tak jasně. Ale i to, že to zase není jak nějaké, že tam prostě jsou strčené, nebo je tam strčené prostě Nasleduje zastávka. Jako, Next stop. Poniklecová. No, a svede tu třeba někde jako z cesty. Ne, fakt jako to udělat nějaké pořádné. Ale i když to je takové malé, no tak hej, aspoň něco. Hej, pane Zmeňku, bohužel. Poniklecová. Tímto tě taky zdravím. Ale bohužel musím dělat video, takže nevím, jestli jsem to teda zobrazil, myslím si, že ne. Tak. Nasleduje Jo, tady zastávka. špatně na to Next posečku, stop. myslím aspoň. Ano, suché údolí to nehlásí, protože prostě je posečku. Nasleduje Jako- zastávka. Next stop. Tady jsem Suché spožděl. údolie. Kryžovatka. A jste dveře otevřu. Myslím, že také smutné mi připadá ta zastávka. Na to, že to je v podstatě jako terminus. Bych si spíš jako myslím, že to prostě je nějaké obrovské úplně. Nevím, jako to je jedno. A tady se stojí. Ne, to tady se nestojí, tady se stojí až tam. Suché údolie. Zajímavé. Kryžovatka. Akorát takhle jedna věc. Vzal bych takové to, co je narvané na 68, tak voda páska a trošku bych to tak jako přetrvá přes to. Pokud to teda nejdete čal, no to by se vypadá vyštvalo. Jako to je jedno. Jako bych vytvořil jako to zase Nasleduje zastávka. Next stop. Koliba. No, koliba ještě raz, dva, tři, 4 myslím. A vlastně 90 jezdí úplně stejně na suché údolie. V podstatě asi bych to jenom pro Koliba. Vlastně tam, jak jsme věli, že za tu diverzi, za tu dálnici doleva, tak tam ta 90 jezdí úplně Nasleduje stejně. zastávka. Jo, tam Next stop. Ovocné sady. Že by se nám to zase vrátilo. Počkej, to má jasno. Jako já mám stíženou grafiku ještě. Protože video. Tady se omlouvám, tady nejsou. Ne. Nasleduje zastávka. Next. No. Bystrá dolina. Taky tady nestojím, tady se to všichni viděli, to není ničím zajímavé. Nebo pokud ne, tak uvidíte v videu normálně 91. Chystám se. Nasleduje zastávka. Next stop. Hrabu A než šaty. tady- Garáže. Než tady přijdou nějací lidi, řeknou
to nikoho nebude bavit, nikoho nezajímá. Třeba Hrabušany, klidně garáže. za 2 roky, nebo prostě za 5 let, 10 let, prostě přijdou lidi, bude to vypadat Z-Bus úplně jinak a řeknou, hele, co bylo vlastně v Z-Busu, já nevím, před 5 lety, tak by přišli a vlastně nevěděli by moc jako lidí na to, když natočí update, ale jako to, co už tam je, tak se tam nenajde, jo, to už to prostě většinou ne, ale většinou to nikdo nenahraje. Ale tím pádem pomocí toho, tak to bude. Nebude to na streamu, nebo nebude to tak, že bych to točil jako pomocí streamu. Jo, protože máte tady blížkou značku BUS, myslím si. Railway station. Prestup na linky ES a další vlakové spoje. Change here for regional and long distance trains. Konečná zastávka. Jak Prosím, je nevystupte. Final stop. Please exit the vehicle. Dobré. Nebo se to minimálně znělo. Třeba Discord message on Discord. Nevím. Ale dobře. Dám si linku 90, abyste neřekli. Dám si na hlavní stanici. Ano, linka 90 má 4 zastávky. Ukážu vám, jak ta linka vypadá, ne celá. Skipnu 3 zastávky ze 4, myslím. Počkej, jo, ne, 2 jenom možná. Ne, počkej, jich musím dát víc. Tam přece je... Aha, ne, tak ne. Jak kdyby, když jdete na suché údolí, tak musíte před zastávky Bežová a Políklacová. Na to nejedu, protože se mi nechce. Jo, to prostě jste viděli. Suché údolí, to jste taky viděli. To bylo to, já jsem říkal, že tam to busečko nefunguje, a že to je terminus taky pochmurný, nebo taky prostě, že to nevypadá terminus prostě. Jo, terminus znamená konečná zastávka, pokud jste chtěli vědět. Jo. K tomu se možná neznáte slovo diverze. To znamená odklon. Jo. Trošku angličtiny. Úplně Englishman. Nejsem dobře. Pojďme. Jo, jak jsem teda řekl, já tady asi zastavím. Tak. Nasleduje zastávka. Tak. Next stop. Suché Možná údolí. tady Křižovatka. dám teda fotku suchého údolí. Jo, suchého údolí, bych to neříkal česky. A když jsem byl učený, že nemám překládat názvy, maximálně pokud je to nějaký, že to třeba napsáno jako azbukou, takže potom dobré. Dobré, tak tady by se stalo, jo, kdyby a my to nechci vzít, teda to školu. Nasleduje zastávka. Next stop. Těhelné mýto. Ano, tehlák. Tak, pojďme. Šup, šup, šup. No, všechno. Hej, ale tady by to chtělo spravit. Jako sorry, ale toto je práce na 5 sekund. Hlavně, když už tady na druhé straně máš. Jako... Ne, musíme to upravit. Počkej. Čra? Jak to myslím si, že využívají ty modely, co jsou zdarma v Toolboxu. Ale tak... Kurví se jde veliký. Ale vlastně... Jo, jsem to asi bylo, že? Proč bych předjížděl? Ne. To není kvůli předjíždění.
to je jako, že mám dělat přednost lidem. Dobře, tak to mě trošku teďka překvapilo. Termička asi. Jako nejde nejhorší. To už mám psět nebo nemám psět? To si musel já si tam dostat. Ale to by bylo hezké, kdyby to tam 130 napadlo. Hezké. Ty značky musíme to opravit. Tady bacha, pokud se na serverech, které jsou, jestli na privát teďka, no. Pokud se na publiku jako privátní, znamená, že pokud se nastaví, můžu tady být jenom já. Můžete být na normálním serveru, který je pro všechny lidi. Je možné, že tam bude tolik, že se to nebude načítat. Jo, ten terén. Buď se nebude načítat tak rychle, a nebo se nebude načítat vůbec. Jo. Si to z mapy, se stalo jednou my, to bude mluvit. Jo. Tak. A tady už to taky všichni známe. Hej, počkej, já si to vůbec zjistit tu. Těhelné mýty. Victoria. A jako děsivý, a jo. Hej, tak to by nějak vůbec nedošlo. Maličko se popledu. A další věc. Taká jedna. Vánočná električka, chvíli jsme stran. Jí to pamějte odstranit. Mi to nevadí, ale jako... A další věc. Nasleduje zastávka. Next stop. Když tu ta dveře vypřát. Hlavná stanice. Jakože to zavřelo něco otevřené. Takže se otevírá. Change here for regional and long distance trains. No, a já jsem to vypíchnul a zase se já nevím, to je někdo. Počkej, není možné, že ten sádlo funguje. Dobře, počkej, jo, no a už teď je to dečál prostě. Dečál znamená obrázek zase, jo. Další anglické slovíčko, pokud byste nevěděli. Jo, počkejte ráčko, že? 22. Tohle ještě někdo jezdí okružáky, jo. Zajímavé, semafor, dobře. Tady to bude. Myslím si, že tady. Hlavná stanice. Tak. Main station. Prestup na linky RS a další vlakové spoje. Dobré, nemáme. Change here for regional and long distance trains. Jo, Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Final stop. Please Taká exit the lehká vehicle. otázka, proč mi to vede zpátky na Bežovou. Nasleduje Tak zastávka. ne. Tak, Nasleduje zastávka. tady jsem ochotný. Next stop. Knižnica. Spoj ide. Kaštěl. Nasleduje zastávka. Next stop. Kaštiel. Manor Ano, House. Spoj ide na konečnou. This service is že full. jsi schůl. Depo fabriky. Ano, depo fabriky. Spoj jde na konečnou. The service is full. Depo fabriky. Super. No, šupě, co s tím děláš? Jsi normální? A to já si říkám, že jako jezdím na červenou. Hej, omlouvám se ti. Tady fakt co nebudu. Jedna, asi z dvou, myslím si, křižovátek. Kaštiel. Manor Kde se House. mi nechce stát,
protože to trvá, nevím, 3 minuty. Já bych chápal, kdyby to... Co, že chce být vaše? Dobře, nevadí. Ale jako fakt čekat tam 3 minuty oka, dobře, můžete říct, ale to není tak jako reálné oka. Nasleduje zastávka. Next stop. Ale představ si, že Stanice musíš Staré třeba Město. hrát, Old já Town nevím, Station. také nějaké Spoj jde takové na konečnou. něco, This co service každý is zná, full. třeba varhany. Depo No. fabriky. Jo. Jo, další věc, ty vlastně obvykle jezdí tady taky, protože tady jsou terminusy pro všechny Stanice Staré autobusy. Město. Old Town Terminus Station. se znamená Konečná, zapomněl. Jo. Bím, nazdar. Jdem. A bacha, kdyby se někdo ptal, Nasleduje zastávka. nastavil jsem Next si stop. linku Tržné vozovna, náměstí. Spoj ale jde na konečnou. za prvé napsala se mi tam Depo nějaká fabriky. šipka, jako šipka doprava, a k tomu mi to nevedlo. Proč? Tohle to je jako taková linka, prostě, že jdeš na vozovnu, jakože oznámení, nestojím, jedu na vozovnu. Jo. Tady musíte dojet na konečnou, ale vám to bliklo, napsal vám to, řeklo vám to konečná, a potom tam můžete dát tu depot. Na některých zastávkách, myslím si, že to je Ústřední cintorín třeba. Tam mi to nefungovalo, proč, nevím. Jo, to je první. Čekám, jestli se stojí, ale tu. To bude tu. Ne, tak to je Ačko. Ale k tomu je to Překopnická. Myslím si, že by to není možné. Nemůže být Ačko tramvaj. To se dělá. Dobře, zajímavé kolo. No, dobré. Takže znova to stejné. Zavíraj se. Otevři se. Šup. Jo, protože to nějaký debil nedal patník. Proč patník? Zbytečné. Však to vůbec, to je pro lidi, to je v Německu, tak v Německu, super. Ale ne, my jsme slovenská hráme na to jsme. Nebo nevím, já bych chápal, kdyby to třeba byl nějaký dočasný patník, nebo jakože, jako dočasný patník, nebo jakože rozumíte mi, že veře to nikdy není jako dopravdy. Ne, dobrá, Tržné náměstí. Hej, jsem měl odjet, to bude tak krásná fotka. Zabiju ho. Tak, dobré. Samozřejmě Nasleduje nemyslím to vážně, zastávka. jo, jako, Next stop. jo, to mohla být hezká, hezký Spoj jde na konečnou. obrázek. This service is full. Depo Fakt jste fabriky. nic neviděli. Já nevím, jestli mi řidičák dají. Jako jestli mi ho někdy, jestli budu dělat řidičák, tak jestli mi ho dají. Takže jo, tak se tady na vás podíváme na té kanál, že se jezdil s autobusama, tak se podíváme, nebo to Muzeum. je, sice to není auto, že, ale tak jako to... Dobře, zajímavé, tady ježdění proti směru, ježdění na červenou, protože jste začekat 3 minuty, dobré. Nasleduje zastávka. Next stop. Armádna. Spoj jde na konečnou. This service is To full. je svůj. Depo fabriky. Depo fabriky. Cink. Armádna. Armáda. Pram. Nasleduje Zazuje zastávka. zastávka. Next stop. Next stop. Depo Depo fabriky. fabriky. Spoj jde na Jde na konečnou. konečnou. This service is is full. Depo fabriky. Depo fabriky. Máte se na vzpaměť. No, dobré. Toto je asi všecko. V podstatě ale uvidíme.
buď přijdu 23. Depo fabriky. Konečná zastávka. a Prosím, prosíme výstup dělá dobrý Final zastupy, stop. to Please exit the vehicle. uvidíme, jestli buď přijdu v pondělí, nebo přijdu v neděli nebo v pondělí, řeknu, hele, děje se to, udělala se dálnice, změnilo se tohle, možná bude velký update, dobře, a nebo přijdu v pondělí a stane se z toho vlastně to stejné třeba. Že by tam zase byl takový ten most, co tam býval předtím, já zase nemám prostě hodku, jo. A že by se řeklo, jo, teď zase tady prostě most, jo. Jako, to je to, jo. Uvidíme, prostě jak toto řeknu, určitě prostě, minimálně prostě přijdu a jako řeknu, tak dobře, prostě konec, už nejsou diverze. Já odpovědí řeknu česky, protože prostě jsem Čech. Takže jo. Tak se mějte dobře. A neděli, v pondělí, po případě pokud natočím nějakou linku. Čus.